Kolik musím mít do těch kol, abych byl klasifikovaný? 20? 15. 15? Protože mi to dává po každé jinak natlakované gumy, to bude, na to nám nervy. Po druhé jsem dostal jiné gumy. Mám celou dobu studené na 80 stupních. Kolik máš na fukaní? Máme to dávat gumy, já jsem si nastavil o 0,1 až 0,2 víc, takže mám studené, nemůžu zahřet. Zkusil jsem do boxu, si to nebyla nějaká chyba, ale znovu mám přefoukané gumy. Já jsem zkusil jet už 2,20 a jako šlo to. Takže... No vy máte stejně nafoukané gumy, když vyjedete z boxu, když se pojete třeba po kole na to, nebo vám to mění ty tlaky? Já myslím, že tam bylo nastavené, jaký jsem měl tom.
Aspoň teda podle toho materie vypadají stejně. To je vám jinak, nakoukané. Na toho předí mám 80 stupňů a zbytek mám 80 stupňů.
push. Смотри, ты вот эти умные. Готовы вам обойти. Pochranný ulitej startoval. Já jsem koukal, no, že jste se nějak backovali. No, výborně. Dělal jsem na to čekávání. Výborně.